Je 13.5. A dnešní díl bude o tom, že meditujeme každý den. Ano? Každý den, já tomu říkám dělé snění. Ano, dělé snění. Protože sníme i, to je meditace snění. Já nemluvím tady o meditaci o takové, jako že si sednete do turecké pozice a děláte ne, takhle o tom nemluvím. Já mluvím, jak tomu alkoholici říkají, jasná chvilka. Dělé snění. Tak tomu říkám já. Jde vlastně o to, o co vlastně jde. Jde o to, dámové a přátelové, že jsem to řekl blbě, dámové a mužové, že nahrává to vůbec? Jde prostě hlavně o to, že meditujeme každý den, i když o tom nevíme. Já tomu říkám dělé snědí, alkoholici tomu říkají jasná chvilka, kdy prostě třeba meditujeme i u televize. Je to vnímání přítomného okamžiku. Že prostě máte jenom přítomný okamžik. Cítíte? Ano? Na chvilku jste se zbavili emočního těla. Cítíte jenom? Opravdu to nahrává? Jde o to? Drž hubu! Ale jde o to, jo? Že jste, jo? Ne. Takhle. Je prostě 13.5. 3 hodiny ráno. A já se jdu vysrat.